Milí posluchači, pěknou sobotu. Je s vámi Český rozhlas Tři vltava a právě otvíráme etickou knihovnu. Dnes z texty Tomáše Garika Masaryka Zásady humanitní etiky. Připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy uslyšíme Františka Derflera. Přiznávám se tu k těm, kteří zakládají mravnost na citu. Ale nemyslím, že cit má být v protivě k rozumu. Citu je mnoho. Pěkných, nepěkných, šlechetných, nešlechetných, hrubých, surových. To všecko jsou city. Citová etika se nesmí ztrácet v citech. Myslím tedy, že soulad citu s rozumem a do jisté míry převládání citů nám bude základem mravnosti. Po této formální otázce, jakým způsobem se dostáváme k základům mravnosti, ujasníme si ty základy. Z toho, co jsme slyšeli, nejlepší si vybereme. Než obávám se, že se bude zdát všecko samo sebou srozumitelné. Já si vždycky vzpomínám na Enšpígla, jak svolal Krejčí, že jim musí něco důležitého povědět. Všichni se sešli a Enšpígl je upozornil, aby nezapomínali udělat úzel. A podobně se vede tomu, kdo rozebrav v soustavy filozofické a etické má podat své rozhodnutí. Především nic nového. Nýbrž staré uznané pravidlo je základem i moderní mravnosti. Miluj bližního svého jako sebe samého. Kdo je bližním? Mluvíme o ideálu humanitním. Přijímám tento ideál. Má pro nás smysl dvojí. Předně ideál člověckosti. Být člověkem. Za druhé, ohled na člověčenstvo v nejširším rozsahu. Avšak humanita jakožto láska k člověčenstvu v nejširším rozsahu snadno se stává abstraktní, láskou ve fantazii, ne ve skutečnosti. Láska musí být soustředěna. Milovat všechny stejně nelze. Vybíráme si a musíme si vybírat předměty své lásky. Musíme mít určitý cíl. A proto bližní, má být láska k němu praktickou, účinnou, je nám nejbližší. A nejbližší každému je matka, otec, bratr, sestra, žena, děti. My ještě nemáme potuchy, co se dá dělat v tomto kruhu, o kterém myslíme, že jej milujeme. Ale prosím, stopujte sebe i jiné, jaký je náš poměr k nejbližším osobám. A úžasneme často, jak málo je známe a jak málo je ve skutečnosti máme rádi. Aspoň nelze říci, že máme rádi to, co tak málo známe. Nejbližší z bližních byli by nám všem děti. Už dávno bylo řečeno cti otce svého i matku svou. Já myslím, že máme k tomu přidat a měj úctu k duši svého dítěte. Pamatuji na generace budoucí. Naše láska budíš tedy vzájemná, ale nepřestávej na vzájemnosti. Bližší je mužovi žena, ženě muž. Tento poměr nejintimnější musí pravá láska posvěcovat nejúčinněji. Žena mužovi je úplně rovná, jen rozdíl fyzický budiš znáván. Ona je slabší. Jestliže humanitní ideál hledící k člověčenstvu celému je poněkud neurčitý, stává se určitějším tím, že obsahuje také národ? Není národnost také ještě neurčitá a všeobecná myšlenka? Méně než idea člověčenstva. Ale většině lidí také ideál národnostní se rozplývá jako těm, kteří na člověčenstvo myslí a co se naleže ve jménu národa jako ve jménu člověčenstva. Láska, humanita musí být pozitivní. Často nenávist například k národu druhému pokládá se již za lásku k národu svému. Vyšší je nemít té nenávisti, ale pozitivně milovat. Nebudu se přijít o to, lze něco cizího tak milovat jako své. Například cizí národ milovat tak jako svůj. Bylo by nepřirozené to žádat. Ale zvykajíme si národ, rodinu, stranu svou, kohokoliv milovat pozitivně, to jest bez pozadí nenávisti. A docela nový mravní svět se nám rozevře. Láska musí být účinná. Musíme pro bližního něco udělat, proň ně pracovat. Ale prací není to nepokojné rozčelené hledání a šukání. Práce budiš klidná, vědomá svých cílů. Dnes už se práce doporučuje mnoho a všude, ale je také práce v nepráci. Vzpomínám výroku Miltnova. Ti, kdo stojí a čekají, také slouží. Dávat pozor na to, co se stane. Práce není ideálem, není posledním účelem. Je prostředkem. My Každý, když jsme upřímní, chceme mít prázdno. A pak půjde o to, jak s prázdnem naložit. Práce je práce drobná, nemalá. To je práce, čeho nikdo nechce dělat. Ale my jsme romantikové. Toho romantizmu má každý dost. Chceme být reky a chceme se honosit velikými činy. Čin, ale ne práce. A kolik je těch generálů a reků, a kolika lidem podaří se čin veliký? Všichni chceme být vůdci. Není pochyby, že vůdcové být musí, ale vůdce nemá být pánem. Vůdcem dobrým bude ten, kdo dovede sloužit a kdo cítí, že sám je veden a veden být chce. Někdy je potřebí velikých obětí, ale málo kdy. Je lidí jistě málo, kteří měli příležitost, aby položili život. Ale přece si všichni ve fantazii zobrazujeme situaci, ve které jsme ochotni položit za věc život. Ale to je fráze, fantazie. Člověčenstvo, národ, rodina, strana, kamarád potřebuje od nás práce. Nemějme záliby v mučenictví. Nemějme záliby ve smrti. Je to divná věc. Lidé chtějí žít a nedovedou se odtrhnout od smrti. Chceme-li tedy život, nechtějme mučenictví. Jestliže se posud volalo pryč s musíme také říci pryč s Pokud jsou mučitelé, jsou mučeníci, ale pokud jsou mučeníci, jsou také mučitelé. Vzpomeňte si v románě Turgeněva novina na sympatickou Marianu, jak chce obětovat život za Rusko. Pořád čeká, kdy přijde příležitost, kdy národ řekne, teď polož hlavu. Avšak ten okamžik nepřišel. Třeba, že pořád čekala. Ale přišel praktický člověk, Solomin, ředitel továrny. A ten jí pověděl, oč běží. Rusko nečeká na obětování života ale tomu nečistému hochovi vyčesej vlasy, umyj nečistou nádobu a tak dále. Toho je potřeba. Pracovat to znamená odpírat zlému a důsledně. Všude, vždy a zejména zlému v jeho zárodku. To neznamená být radikální, ale vytrvalý. Nemít strachu, řekl bych. Ze strachu se lidé dopouštějí násilí, ze strachu lžou, Tyran a lhář má strach a otrokem je i ten, který znásilňuje. Seneca řekl, kdo zhrdá svým životem, je pánem života cizího. Ale ovšem nesmíme zneužívat své moci. Protože svět chce být podváděn, nesmíme ho podvádět. Láska není citlivou stkářstvím. Jsme příliš sentimentální. Rádi se mazlíme s dětmi i s dorostlými, ale nemáme potuchy o té uvědomělé lásce, o které Neruda mluvil. Taková uvědomělá láska musí povědět něco, co na prvé poslechnutí snad zarazí: miluj sebe. Ale není to nic divného. Kristus také řekl: miluj bližního svého jako sebe samého. Než lidé nedovedou milovat sebe. Chytráctví a vypočítavost není ještě sebeláskou. Miluj sebe a starej se o sebe. Nechtěj stále oblažovat, jen dělej svou povinnost. Veliké zlo je, že žijeme v myšlence, co řekne o mě soused. Ale o to běží mít svůj úsudek, svou individualitu. Odhodlejme se být svými, nežijme na cizí účet. Na cizí svědomí. Mravnost je založena na citu. Ale není každý cit pravý, pěkný. A protože mravnost na citu je založena, neodporuje proto rozumu. Hledejme vzdělání. Právě protože cit je slepý, musíme citu svítit rozumem. Vzdělání hledejme praktické, ale také všeobecné a filozofické. Dnes zejména je také třeba vzdělání historického a politického. Mravnost dnes znamená do veliké míry mravnost politickou. Nedělejme rozdílu mezi politikou a mravností. Chceme-li vzdělání, buďme pozorni, učme se myslit, ale nebuďme všeteční. Být moudrý, o to běží. Mnohovědnost nás nespasí. Pokud je to možno, všechny své síly musíme pěstovat souladně. Nejen ducha, nýbrž i tělo. Pokud možno, vzdělání harmonické. Musíme věřit v pokrok, že se život jednotlivce a celku lepší a že bude pořád lépe. Kdo věří v pokrok, nebude netrpělivý. Pokračovat znamená špatné překonávat. Špatné překonávat dobrým. To není tak těžké. Ale těžko je překonávat dobré lepším. Člověk od přírody je slabý, ale není z gruntu zlý. Proto v součinnosti všech můžeme pokračovat. Láska pravá spočívá na naději. V naději na život věčný. Taková láska je teprve láskou protože věčné věčnému nemůže být dlhostejno. Věčnost. Věčnost nenastává teprve po smrti. Věčnost jest již teď, v tomto, v každém okamžiku. A proto neodkládat ničeho pro nějakou věčnost vzdálenou. Upíra je zrak k věčnosti, neopovrhuj hmotou, tělem, že duch je vyšší není hmota, není tělo bez hodnoty. Není hmota a tělo s řídlem zla, ale duch. Nečistota netkví v hmotě, v těle, ale pochodí z ducha. Naděje v život věčný je tedy základem naší víry životní. Víry pravím, protože na víře život a práce je založena. Skepse pochybování je k práci neschopna. Ale víra naše již nemůže být slepá, nejbrž zdůvodněná. Můžeme mít jen víru, která prošla ohněm kritiky, tedy přesvědčení. To je asi suma toho, co bych si utvořil z různých soustav etických. Není to nic nového. Nesmíme očekávat, chceme-li si tajemství a úkoly života doopravdy rozluštit, Bůh ví jakých nových zjevení. Nehledejme nějakých tajeplných, nadmíru hlubokých a nových formulí a posledních slov pro všecky hádanky života. Hádanky jsou staré a odpovědi k nim jsou staré. A mnohé ty odpovědi jsou dobré a správné. Ale tobě budou správnými, když je pochopíš sám a v okolnostech svých, jen sobě vlastních. Pak mnohé, co jsme dávno slyšeli, Dostává pro nás nového smyslu. A tak pokračujeme, že to, co již známe, postřehujeme v novém osvětlení, že se nám na starém zjevují nové stránky. V tom se jeví hloubka myšlení a pochopení, že dovedeme postřehnout něco v tom, co dávno je známo, co denně slyšíme, k čemu jsme byli vedeni a o čem jsme byli přesvědčeni že tomu již zcela dobře rozumíme. Zásady humanitní etiky Tomáše Garika Masaryka naplnili dnešní Vltavskou etickou knihovnu. Připravil je Václav Cibula. V režii na Tůmy účinkoval František Derfler.